Ani, ale přece jenom ještě k tomu derby. Bylo vidět asi, že jako přece jenom máš extra motivaci, ne? Že v tom zápase, byť třeba nemáš takovou minutáž jako ty vlastně největší osobnosti v týmu, takže se tam bylo hodně vidět. Tak určitě to bylo pro mě motivační zápas z hlediska toho, že jsem přišel stadě a prostě jsem chtěl, aby jsme jich porazili. Jaká potom byla nálada v týmu, když se to teda podařilo? Protože ten zápas asi se dá jako označit takový, že byl na horský dráze, že on uznaný góly, změna skóre. Tak bylo to hore dole, no. Raz jsme vyhrávali my, raz oni, ale důležité bylo, že jsme to dotáhli my do toho vítězného konca a my jsme se mohli těžit z těch troch bodů, které byly pro nás určitě důležité a doufám, že tak bude pokračovat. Asi si jel na ten sraz repes s dobrou náladou teda tím pádem. No jo, tak tam se vždy jde s dobrou náladou, prostě tam si vždy to člověka potěší, když jde do reprezentace a že to trošku namotivuje. Nebyl jsi trochu překvapený, že ta pozvánka přišla, protože přece jenom Dynamo je tam, kde je? Tak já jsem byl překvapený z hlediska i té celé sezóny, jakou jsem mal, jakou mám vlastně a byl jsem dost překvapený, ale tak na druhé straně mě to potěšilo a doufám, že mě to nějak zase nakoplo. Dá se říct, že třeba Craig Ramsey a další trenéři jako by tě tam chtěli kvůli tomu, jaký jsi typ hráče, zkrátka porostlý kluk, který se nebojí jako někde přitvrdit třeba. Tak já jsem chodil už předtím dva roky dozadu a teraz jsem, tento rok jsem byl prvýkrát a Craig mi jasně povedal, že chce do mě, aby jsem byl silný na puku, aby jsem to neodhadoval od sebe, aby jsem si to podržel a aby jsem se tlačil do brány. Hráli jste s Běloruskem a s tím výběrem BŽO Ruska. Oba zápasy jste vyhráli o gól, kdybys měl jakoby k ním něco říct, tak jak se to povedlo? Tak ten zápas s Běloruskem byl taky, mali jsme dobrý začátek, tam jsme mali takovou těžší pasáž v druhé třetině, když jsme dostali dva góly a Bělorusi vlastně tedy otočili zápas, ale my jsme šli do třetí třetiny s tím, že určitě to chceme otočit a to se nám podarilo a jsme byli za to vděční, za to vítězstvo. Jaký jsi z toho měl zpětně sám za sebe dojem z těch dvou vystoupení? Tak první zápas jsem jako nemal až taky nějaký velký ajstem, ale ten druhý zápas byl dobrý a i nás chválili trenéři, že asi to byl nejlepší zápas tento rok, co reprezentace odohrala. Asi dobrý, že před těma Vítkovicema, když tam byla vlastně ta dlouhá pauza zápasová, že byl v tomhle zápasovým vytížení navíc mezinárodní ještě konkurenci. Jo, tak já si myslím, že mi to určitě pomohlo z hlediska toho, že jsme mali tam ty dva zápasy a že jsem nestál prostě a mal jsem nějaké to zápasové tempo. Jdete do toho zápasu s Vítkovicema s čistou hlavou? Protože samozřejmě, co si budeme povídat, je to podobně jako nedávno Litvínov strašně důležitý zápas, že jo? A teď teda nebudete hrát se vlastními fanoušky, tak možná jakoby ten tatí tlaku nebude až taková. Tak my se nemůžeme podívat na to, s kým jdeme hrát, nebo jak prostě proti komu jdeme hrát. My musíme teda sbírat body, či to je Plzeň, Liberec, to je úplně jedno. My musíme se připravit na každý zápas takisto a musíme. Nejlepší bylo, kdyby z každého zápasu něco ukopeme, ale určitě chceme to Vítkovic vyhrát a no, uvidíme, jak to dopadne. Co by podle tebe k tomu mělo pomoct, aby se to povedlo, důležitý tři body dostat? Tak určitě se musíme tlačit do té brány, musíme střílet a musíme být hledat ty dorážky a být silný okolo brány, či naše, či jich a blokovat nějaké střely a nerobit nějaké hlupé vyloučení a určitě bychom mohli uspět. A když to otočím, kromě toho zůstat disciplinovaný, na co byste si měli dát pozor, si myslíš, když si tak jako promítneš ty Vítkovice, jakým se prezentují hokejem? Jako já si jich moc nepamätám, ale tak oni těž určitě teraz nemají až takovou pohodu tomu stve, sice jsou tam od nějakých 5-6 bodů nad nami, ale určitě nemají až takovou velkou pohodu, jak se zdá. My musíme jít prostě čistou hlavou do toho zápasu, musíme hrát to, co nám trenér nakáže a více se tlačit do brány a určitě bychom tam mohli uspět.